Halo, zdroje, já jsem GPV a Urban 14. vítejte u čtvrtého let's play z Minecraftu. A my jsme si udělali taktiku, že jeden tady zůstane v této vesnice a druhý. Ježiš, jak se z toho to prostě nastalo. A druhý půjde hledat. Počkej. Jeden tady zůstane v té klasické vesnice a druhý půjde hledat nový vesnice. Ale první bys nepotřeboval pomoc. Bejlí, pod mě očem chybí ještě 6. A asi půjdu na cestu já a Urban tady zůstane. A pro mě pomůžeš. Já. Ale já půjdu s tebou a budeme hledat tamto, ne? Protože teď to už mě k ničemu. No fuj, co to je? No fuj. A co ty vesničany? Vesniček? Ne. Ty zabije. Ne? Ne, tak se... Neříkej to radši. Pojď. To, ale... Ježiš. Já potřebuji ještě 5 kousků. Nemůže to být tak těžké, že nevím. Mé nohy z mě dřevěné nohy. Ať to nevypneš, já. Já zatím půjdu hledat. Už. Tě potom najdu podle mapy, jo. Co? Jo? Co? Počkej, cože chceš? Uli, ježiš. Hele. Ne. To nejde. Ježiši, je to tak Kdyby něco, tak teď je rohlík. Haha. Kdyby něco, tak mi chybí jenom 4 kusy obilí a jsem bohatý. Jsem tady nejbohatší, poněvadž koukejte, co mám, tohleto, ano, je to battle, něco. A už se smívá. Ježiš, že se nesvoknu. A teď začíná noc. Držubu. Přesně tak. Teď to nabízí nejhorší částku, koukněte se na to, je to normální. Emerald, gravel a dostaneš pazovorek. 2. To je normální, prostě to nemůže. Chci, aby jsem našel hobový svět, jakoby takový. Ještě ne. Ten je nejlepší, tam máš kravomurky. Prostě ten je nejlepší. Hele, pojď se vyspat. To mi řekneš, to půjde. Já. Už. Ale jinak po mně půjde monstra. No, je to. Dám postav. Já si musím připravit, protože určitě kolem mě budou monstra. Já spadnu. Vidíte, jak jsem nešikovnej? Jo. Radši tam nebudu chodit, Bůh ví, co by se stalo. Ještě 4, je to tak těžký. Ale už jen 3. Jak to natačíme? 3 minuty. Já jsem vždycky nervózní. Jak dlouho asi natáčíme. Slyším zamíky, nevím, jestli to u mě nebo u tebe. Jak ještě si zase našel. Já. No. Zimní biom. Dobrý. Hele, ty už teď tam bude dávat hroznou částku. Tu Oh my god. Ježiš. Něco tady něco připomíná, pamatuji si na minulý video. Jak jsme tam s ním skákali. Jo. Oh my nechoď, god. nechoď tam. Já našel železo. Tako nech být. Ne, budu pro železo. Asi spadneš. Ježiš, mi to zase blbne. Neboj, jsem skrčenej. Ne, už mi to furt blbne. Ne, teď jsem to překlik. Já to bojím, že mi to spadne. Takže jenom jedno železo. Ty už jsi takové i to uhlí, že jo?
Já ti dělám Jestli tě to napadne. Žiju pro to uhlí, ale já se bož, že spadnu. Tak vypadni o tom teď. Já se tady procházím. Hele, ale Čekám pro to uhlí můžu jít. Kdyby to klousalo. Ne. Počkej, aha, on to je tady. Co si ze mě děláte srandu, ne? To je vše, aha, tady. To je vše. Hele, blbá nabídka, to říkám. Blbá nabídka. Hoří, ale dobrá nabídka. To je dost hodně dobrá nabídka. Ovce, to mi nabízíš, ovce. Vlnu mi nabízíš, děkuji, já si tebe mám. Co nabízíš, jsme asi debil. Co se chceš ty? Chci najít vesnici novou. Ježiši, mě chybí jedno obilí, to si ze mě děláte srandu. Chtěla by to Voumils. Hodně by to chtělo Voumils. Já našel let. Já se kloužu. Musí být hodně daleko z té vesnice. Hele, já jsem našel další Co další? vesnici. Jasně. Ty sleduj. Ježiši, já nemám jídlo. Ty došla špatně. Michal nenašel ve vesnici. Když nemám něco normálního. A Ale já mám chleba. chumurka. Co máš, já mám chleba. A já nechci sežrat, i když stejnak nemůžu. Uj. Co mám dál? Tohleto, to taky sežereme. Tady za to vesnici prejší. Já jsem se najíst. Oh my gosh. Seber to. Jo. Matěj, máš tam 2. Tam není vesnice nová, Michale. Ale máš tam 2 tampty a konec. No, hele, hop. Ne, já to nenávidím. Co to je, tam ta čistka? Nevím. Jo, že bych si něco měl dát do čistky. Aj karamba, džungle. Vrať se, Matěj, zpátky. Proč? Já chci najít nové vesnice. Jo, hurá. Chci A objevit. chci ještě najít to vesnici, a ne? Já chci objevit. Hele. Mám emerald. Mám to enchantnout. Ne, ještě ne. Ale ty jsem tady toho. Jo. Vážně. Jo. Tak hodně jsem se snažil a zase mám dát 4, tak jo. Ale já jdu vzít tady tam. A jo, já nemám ještě emerald. Jak to, že nemám emerald? Jak to, že nemám emerald? On mě podvedl. Jo, a nech tady to, jo. Nech tady to. Jo, počkej. Jo, už to mám hotový. No nic, já jdu za tebou, ukaž, co máš. Michal, já jsem... No proto. Já jsem chtěla říct, že Ježiši. Jsi debil. jsem chtěla říct, že jsem malým ztratil sekeru dřevěnou. Dýně! Vesnice! Kde? Tak. Čekej na mě. Tamhle. Nope. Doufám, že tam bude kovárna. Jo, to jo. 4 milionů dýně. Můžeme dělat dýňový koláč. Ale jenom a 2 dýně si necháme. Víš co, kvůli Endermanům. Endermanu. Dejte Enderman. Proč jdeme proti Endermanu? Do nich se můžeš koukat, když máš na hlavě dýni. Koukat se do nich. Kovárna, já našel kovárnu. Ještě jsi strašně daleko, Matěj. Kudy ty jsi šel? Ježiši. Vajíčku. Au. Prosím, ač tam je. Dia. Jo. Jak předtím, ne? Hladký. Dia. Zase. To úplně skoro to samý. Ale chráš o jednou víc od každýho. Ale já jsem tam viděl něco víc, než to. Tak ty. Tak si jdu aspoň najíst. Prohodiny, co tam všechno. Já vezmu ty knížky, jo.
No to bys teda mohl. Ty bys byl tak hodný, tak bys to teda mohl vzít, no. Tady ne. Neříkej, že mi, že tady nejsou knížky. Musí tady být knížky, každý vesnici jsou knížky. To by si tam musel být. Jo, dobrý, už je mám. Vím jako, kde jsou. Já, jupi, tak počkej, to není ono, sakra. Prosím. Musí tady být. Halkovář. Ne, já jsem si myslel, že za emerald dostanu 4 emeraldy. Co? Jo, já jsem myslel, že za emerald dostanu 4 diamanty. Takže to je ale hodně podvodník, ale. Jo. Já jsem se dala taky, hele, mám tě asi. To si asi mě srandu. Já jsem se tak radoval. Ježiš, já jsem ztratil meč. Dobrý, mám. 3 emeraldy křesadlo. Tady jdem. 20 vejtů jako pšenic a dostanu emerald. Už nepotřebujem, už kolik já už jsem jich měl těch emerald. Co to je? To chci. To jsem už vykradl. Tak to vůbec. Tak budeme kšeftovat. 1 emerald 9 čípů. Emerald 8 melounů. Tam je zombie! Zachrání vás! Ještě by si tam nechci. Cípni! To já jsem je zachránil, ty vesničany. Vůbec. Tě nezajímá. Vždycky by mělo být v každém světě tak 3 vesnice. Au. Tam ještě můžeme to tady kradu. Tak jo, hele, aspoň můžeme vzít točky. Kolik jich mám už? 10? Bys mohl, no. Už jsi vybral tu kovárnu, tejto. Samozřejmě si to vybral. Asi vyspíme, půjdeme hledat novou vesnici. Ježiš, to je dobře, koukej. Jak bych hnedka bral, koň se nahoru. Mám to teda bral. A pak půjdeme tudy, hihi. Ještě to je. Jaký to tady mají? Proč jim to ničíš? Já nevím, já jsem si zapomněl, že tam je třeba. Co je tady? A ty ta vesnice... Michale, máš emerald? Proč? No nemám. Kvůli melounu. Počkej, jdu získat ten emerald. Musíš chvíli počkat, jo? Kolik máš pšenice? Já ani jednu. Já mám... Hele, pojď se vyspat. Já mám 10. Ještě to nejde. Tak mi řekni, až to půjde. Já vím, ale víš co, že si to chci už připravit. Já! Teď cvok, koukej na to. Jsem na střeše. Až se vyspíme, tak to ukončíme. Se vždycky furt střídá. Pojď se vyspat. Už tady. Už to ukončíme. Ne, ještě minutu budeme natáčet. Ne. Aha, sorry. Blbý hledač. Takže. Pojď. Ne. Takže. Díky, že jste viděli 4. let's play z Minecraftu. Dejte like nebo odběr a učit se tady s vámi Sangy TV a Odvůj. tak čau. Ježiši.